Díky do Plzně a teď se podíváme na Vysočinu. Tam vyjeli do polí traktory. Tentokrát ovšem ne za prací, ale za zábavou. Konala se tam totiž už pátá traktoriáda. Se svými unikátními stroji se přijeli pochlubit majitelé ze všech koutů republiky. Nadšenci a hlavně majitelé různých traktorů se z celé republiky sjeli sem do Rovné na Pelhřimovsku, aby dokázali, že tyhle stroje ještě nepatří do starého železa. Spíš naopak, většina strojů totiž ze starého železa vznikla. Tak například s tímhle se přijel pochlubit majitel ze Ždírce nad Doubravou. Stroj postavil přes noc z toho, co v garáži našel. Náprava, starý Spartak, motor, převodovka, žigul, zadní náprava, nevím z čeho je. Některým strojům dávali majitelé pořád něco proto. Zkoušeli, co jejich stroje vydrží a nebáli se ani připravené bahenní lázně. No jelo se krásně, ale málo vody. Takže vy byste radši, kdyby to bylo ještě víc bahnitější. Čím víc vody, tím líp, no. Musí na efekt pro diváky, aby to lítalo na všechny strany. Jiní jsou na své stroje mnohem opatrnější. Z nepotřebných zemědělských pomocníků se tak stávají krasavci silnic. Tak jsem si udělal takovou radost a mám to jako svoji takovou chloubu garáže. Vystěhoval jsem auta moje ženy a je tam traktor dneska, no. V prvních ročících jsme tady měli i sériově vyrábený traktory, ale prostě tohle to má to kouzlo, že to je co kus to originál. Mnozí tak už teď plánují, jaký stroj do příští traktoriády zase sestaví. Veronika Klapačová, Prima FTV.